Hezký den, milí diváci. Dovolte, abych po relativně dlouhé době přivítala Pavla Roška. Pavlíku, ahoj, buď u nás vítán. Lidem si chyběl. Často se mě ptali, kde jsi, co je s tebou. No, já samozřejmě na vás všechny myslel celou tu dobu, ale jsem pořád v tom vytížení a v tom pracovním zápřehu, protože já vlastně všechno, co dělám teď, je vlastně jenom to, že chodím na ty pole fotit a snažím se jako víc a víc komunikovat. Tenhle ten rok se mi docela podařil, jo, že se rozjeli nějaké nové věci. Začali jsme se scházet taková skupina lidí na Rusavě, to je Hostýnský vrchy, kde děláme takové setkání těch všelakých lidí. Jo. Jsou tam takové známé osobnosti, jo, Pavel Kom a tak dále. No, takže my nějak se tam vždycky sejdeme a povídáme, děláme takovéhle ty věci. No, a to je jediná taková jakoby aktivita tohoto typu, jinak já jsem hlavně doma, ráno stanu, udělám si jakoby snídaní, pokud teda je snídám, a okamžitě mě to cpe ven, no, takže jdu do té přírody a snažím se nějakým způsobem hned se tam napojit a já už jsem tak tam, to mám tak vychytaný, že oni konce i ty mimozemštěny přesně vědí, jak chodím, kudy chodím a přesně lítají podle toho, jak potřebuju. Čili zkrátka dobře jsi zdravý a živý. Tak. A pokračuješ ve své pouti a, s mimozemštěny. Ale jako zároveň, protože jsem pořád zvídavý, hledám nový a nový odpovědi, jo, kladu to otázky tomu vesmíru, každý den říkám, kdybyste mi něco zase sdělili, něco řekli a tak dále. No, takže jako zjistil jsem, že nejdůležitější mít tu trpělivost a vydržet, jo, že jsem tento rok jako v půl roku si skoro jako by nic nedělal a najednou se to všechno zase spustilo. Obzvlášť začátkem léta, že? No, právě začátkem léta, protože já jsem měl já jsem to možná se zmiňoval, jakoby konec spolupráce s Plejádama, s Plejádama, s tím, že jako ukončím jako tu spolupráci, že budu pokračovat dál, že budu dělat si svý věci, že oni jako za mnou pořád nějak jako budou, ale už to nebude také od tohleto. No ale ono se to změnilo, já jsem pořád prosil o tu možnost pokračovat dál, protože jsem nechtěl končit, protože končit pro mě znamená to, jako bych umřel. Jo? No to je jasný. Jo, takový ten pocit. To by byla smrt. Takže to by byla moje smrt, protože já bych neměl na něj co dělat. Jo? Mm. Já jsem se narodil kvůli tomu, abych tohle to dělal. Mm-hmm. Celý život vlastně byl jenom vlastně taková procházka k tomuhle bodu. V létě vlastně byly silné aktivity? No, byly silné aktivity i pro mě. Já teda moc jako se přiznám, jako příliš nesleduju celkově ten rozvoj jako celým republice jako takhle. Svíc jsem zaměřený na to místo, kde jsem, protože z něj zase čerpám další informace a vždycky se rozvím něco, co se týká toho světa celého. Jo? Jako nejenom České republiky, ale dostávám informace o všem možným, protože ty kontakty, které jako mám, jsou vlastně jakoby všude. Jo? Ten můj přítel by se dal říct Suelin, který mě vždycky doprovázel celý ty léta tam u nás, tak je pořád ještě lítá na tou Ukrajinou, protože to tam ještě neskončilo a až to skončí, tak se určitě vrátí zpátky, protože ho to tam nebaví, že? Koukat pořád a poslouchat ty vibrace, ty negativní věci kolem té války. Jo. A co tam dělá? No on to lídá jako celkově a chrání ty vibrace a informace. No a hlídá hlavně, aby někdo nepoužil třeba nějaké atomové zbraně a tak dále, jo. Takže tam musí mít takový dozor, aby jim to vyplý, jo, třeba bez divin náhodou něco. Jo, já vím. Oni říkali, nebojte se, jako lidičky, nebojte se, my to nedovolíme, jo. Hmm. Protože už toho mají dost jako od lidí, no, jo. Tak my taky. Pokusů a těch všelakých, co tady proběhlo, celá ta planeta je tak navibrovaná, jo, záření kolem planety a oni jsou z toho nešťastní. Takže to čištění a ta práce na tom probíhá, jo, z jejich strany. No ale já jsem se jako chtěl vlastně rozvědět, co bude dál, co budu dělat, teda, když teda jakoby skončím. Jo. No ale nějak jsem to pustil z hlavy, nechal jsem to být, že to nějak přijde, všechno tohle z toho a stalo se mi, to bylo v červnu, koncem června, že jsem žil zase na to své místečko, sednu si tam na tu lavičku, na ty skalce, tam je lavička, ohniště, jo, takový jako veřejný, jo. Sedl jsem si tam, no a tak nějak koukám dokolem sebe, vždycky mám poťák na klině a vždycky vidím něco, cítím něco, tak udělám svak. Jo. A tak jako sedím dál, něco si dělám, třeba za nohýnek přiložím klace, když je to podvečer nebo tak. Jo. No a najednou za mnou zase slyším jako hlas, takový zvláštní hlas, který mi říká, pane, nelekněte se.
No, jako já říkám svoje, jako co, kdo, z čeho se... No, tak jsem začal rozlížet a nikoho jsem neviděl. Když jsem se otočil úplně na té lavici, tak stál za mnou takový šedivý mužiček, jo. No, byl to šedivák, ale my mi říkáme spíš, že to jsou stříbrňáci. Ne, že by byli jako stříbrní, co se týká typu, ale ty kombinezy, jo. Že měl na sobě takovou stříbrnou leskou kombinezu. Ale byl negativní. A nebyl vůbec negativní a neměl tu velkou hlavu, neměl ty velké oči. Měl jako normální vzhled jako člověka, akorát, že byl takový drobnější, jo. Takový hobňoučky trochu, ručičky takový, jo. Ale krásný výraz, oči mu nádherně září, vysvítili. No a on mi jako říkal, no, já jsem tady jako novej, jo, přišel jsem na, jako vystřídat nějakého kolegu, teď tady budu lítat já, jo, protože oni tam máme tu bránu, že No. otvírají tu bránu a zavírají za těma, co přiletějí a tak dále. Takže mě zajímá všecko, co se tady děje a dostal jsem info, jako, že vy tady jako jste pořád denodenně a že nás pořád fotíte, jo. No a on říkal, no, jako to nám samozřejmě nevadí, ale jestli bych mohl, tak jestli bych nemohl vidět ty fotografie, co jste třeba udělal našich lodí, jo. Jsem říkal, co, to zajímá. On říkal, jo, zajímá mě to, chci vidět přesně, na čem jsme a jestli se mám bát, nebo nemám, jo. Vonče se má bát? No, toho, že bych ukázal tu loď, jak vypadá ve skutečnosti, jo, a tak dále, jo. Oni nechtějí provalit, kdo jsou a tak dále, Jo, jo. takhle, jo, jestli. No, takže on chtěl právě vidět, jestli tam je detailní záběry té lodi, jak to vlastně vypadají ty fotky. Jo, protože byl čerstvý nový, on by se možná mohl najít někde na tom internetu ty obrázky a tak dále, ale to on neudělal, on chtěl přímo mluvit se mnou, jo. No a já jsem říkal, no tak, já říkám, nemám problém, jako já můžu ukázat. A on říkal, mě by zajímaly včerejší a předvčerejší, protože jsem nad váma přímo letěl a vy jste mě fotil, jo. No, doopravdy se mi ten den stalo, že jsem šel a říkám, je tady někdo z Galaktické federace, který by se mohl ukázat? No a jako automaticky jsem cítil vibraci, vzal jsem ten foťák, začal jsem to cvakat nad sebe a on nade mnou přímo přeletěl, jo. Ta loď byla kousíček nade mnou, na 20 metrů. No ale velká loď, jo. Takže jsem jako se tam trošku zalekal, přelítnul. No a on říkal, mě zajímá, jak to vypadá ty fotky. A já jsem říkal, jak to uděláme. On říkal, no tak víte co, dejte mi sem nějak ty fotky na nějaký flash disk nebo něco mi řek, jo. Já se na to podívám a druhý den vám řeknu, co a jak. Jo. Zase se tady sejdem. Tak já jsem říkal, tak fajn, a v tu, jak jste to řekl, tak zmizel, jo. No, tak já jsem teda jako z toho byl takový, jo, tak jsem říkal, tak končím dneska, jdu domů, jo, šel jsem domů, jo, hned jsem se toho pustil, začal jsem hledat ty fotky, dal jsem ji na tu flešku a ještě večer jsem ji tam odnes. Vložil jsem ji tam na tu lavičku, ale viděl jsem, že tam nikdo nechodí, jo, většina lidí se tam mojí chodit, jo, nějak ty obyčejní místní lidé, protože něco jako vysvítí a vědí o mně, jo, že tam tyhle věci dělám, jo. A, takže tam nechodí. Takže jsem ji tam klidně položil a odešel jsem. No. A přišel jsem druhý den, hned ráno, no, asi půl desátý, teda ráno, no, půl desátý, a koukám, ten disk tam leží. Jo. Tak jsem si ho vzal. No a udělal jsem tam ty fotky, chodil jsem si po své práci, dal jsem tam ty jablíčka, jo, ty matičce naší, já tam mám takové obětní místo, jo. Vždycky přijdu, matičko, jako dám ti jablíčko, no, můžeš mi pomoct poradit, jo, můžeš mi někoho poslat a rád bych někoho viděl. Takže to pořád takhle jakoby posílám. A ono se to tak nashromáždilo, že toho asi bylo tolik, že začali plnit, jo. Ty moje přání se začaly plnit, jo. Jednak to bylo s tímhletím človíčkem, no, takže toho z toho, no, tak jsem si nafotil, udělal jsem nějaké fotky a byly ten den taky úplně úžasný, jo. A večer jsem šel domů, zase ten disk trčím ho tam a byl prázdný, takže on se tam to podíval a smazal ho, jo. Nebo si to přetáhl do svého počítače, zřejmě v té lodi, jo, protože ty lidi mají počítače. Mají lepší počítač, než máme my. Určitě asi A trošku mají jiný, než dokonce i máme my. USB vstup, jo. Určitě, fakt jo. No, oni s tím počítají, jo. Na tu Jo, tak my spolupráci tady taky třeba ještě taky vedeme slyšel. gramofonové desky a No. podobně. Takže, takže to byla tahle ta věc. A já jsem říkal, tak co bude? Je žádnou odpověď, kde je ten člověk. Jo? Tak jsem zase přišel další den, jo, tohle to. No a už jsem ho tam viděl, zase ten další den jsem ho tam viděl mezi stromama stát. A já jsem k němu přišel, on tak se usmíval, že on byl takový usmívavý. Jo? Oni se strašně rádi smějí, tyhle ty lidi, jo? Ty mimozemšťané. No, tak se tak usmíval a říkal jsem spokojený, jo. Moc pěkně se mi to líbí, nemám se čeho bát, je to dostačující vidět pro vás a dostačující tak, že neukážete úplně všechno, takže jsme spokojení, jo. Takže jak může, a on říká, můžete fotit dál, mě to nevadí.
Jo, já jsem říkal, tak děkuji. A on se tak usmíval, kýbal a byl zase pryč. Jo. Takže jsem od té doby se do toho pustil. A on jakoby, jak byl najednou jako naladěný jsem na mě, nebo nějak, že jsme začali spolu komunikovat, tak jsem mi přestal stranit. A kdykoliv já tam přijdu, tak on už tam čeká. Už někde okolo letí. Ta loď stojí vždycky na jednom místě a já začnu fotit. A říkám, tak já jdu. A normálně on se takhle posuje na ty místa. Jak zastavím tady u toho místa, u toho stromu, on tam takhle stojí. Já přejdu dál, on zase tam takhle stojí. A už je tohle stalo. Pak odletí, otevře třeba tu bránu a najednou koukám, a, protože vím, že to něco znamená, že on odletí tam na ty stožáry, no, koukám a najednou žám, čup, byli tady ty lidi a já jenom svokám. Jo. Takže teď vlastně udělám to, že udělám takový série fotek a je na každý fotce mám loď. Jo. Takže to není tak, že bych měl třeba jako dřív, jo, třeba z 50 třeba dvě fotky jako tohleto, ale z 50 mám, já nevím, už 30, jo, na 30 fotkách. No ale jako úžasné fotky, nějaký jsem sebou přinesl, takže naši diváci budou se moc podívat aspoň na něco. Výborně. No ale nejzajímavější to na tom to, že v poslední době i s touhletou novou posádkou a s těma lidma, co teďko tady lítají pravidelně, přišla jiná technologie. Takže ty disky tady jsou v menším poměru, než byly kdysi. Mm-hmm. Všechny tyhle, co teďko tady lítají, používají ty tyčové a doutníkové lodě. Takže nejsou to jenom klasické jako talíře, ano, jako takový. To jsou teda, jo? Ale jsou to disky a jsou jenom metrový. Jo? Jenom telemetrické sondy. Takže oni hlavně lítají těma doutníkama. A ty jsou od různých velikostí. Na těch fotkách, když jsem to tak porovnával za tu dobu, už to tak nějak odhadnou, tak jsou třeba ty lodě od 10 metrů no až po 150 třeba. Jo? No ale on, jako co jsem vím, co mi ukázal, jednou mi řekl, to bude zesko zajímavý, jo? Já jsem to slyšel v hlavě, tak jsem začal fotit a předletěla tam taková loď, která jsem říkal, kde je začátek, kde je konec. Jo? Takže měla asi 2 kilometry, ta tyč, jo? A byla vlastně na celou krajinu celá, to pak se takhle otočila a udělala šup do vzduchu. 2 kilometry. 2 kilometry, to je normální, říká, to je malý. Jako. Tak to musel být obrovský vzdálenosti, aby ty si byl schopen to vyfotit jako malý objekt. To jsou právě ty hlavní, které jako... A ty jsi jako... teď měl neskutečně zajímavý zážitek. No, jestli ale... nám ho můžeš prozradit. No. A bylo to právě v tom doutníku, jak ty tomu no, říkáš. No, přesně, no. Takže vlastně oni se mi jakoby ukázali ještě předtím, než mě jakoby pozvali, jo. Protože pomocí tohohle toho člověka, který ho na mě jako nasadili. A to ti tam pozvali i fyzicky, jako s celým tělem? No, jasně, normálně. Jako a oni se stáhli dolů? No on stál u mě najednou, ten to člověka říká, pojďme, jo, pojďme tady za ten kopec, za ty křovy, aby nás nebylo moc vidět. A já říkám, jako proč on řekl, vidíš, to je překvapení. Tak jsme tam přišli a tam stál za těma křovama malý disk, jo, ale malý disk jako měl 16 metrů průměru, jo. No to je malej pro ně, jo. A tím jste se dostali do... No a protože některé tyhle ty disky, ty menší lítají třeba jenom krátké vzdálenosti, nemají generátor energie, jsou dobíjeny kabelama na těch lodích, jo, a vydrží jim to třeba lítat nějaké tisícky kilometrů, jo, jenom, jo. Ale, takže oni to používají jako přepravníky, jenom šup, tam zpátky a musí se nabít, jo. No ale on měl loď, která může lítat kamkoliv, byla to podobná loď, jako když jsem před těma lety byl, letěli jsme k těm Plejádám, viděli jsme zálety Plejády, jo. Tak to byla stejně to, ale modernější, protože vevnitř byla úplně jiná, jsem byl překvapený. Což bylo velmi zajímavé, já jsem tam přišel k tomu disku. Čili oni tě vzali na tu velkou loď, co měli ty 2 kilometry? No, oni mě vzali do toho disku, ano. A odletěli se mnou někam. Ano. A já říkám, kde jsme, on říkal, jsme kousiček jako za měsícem. No, ale to byl okamžik, jako co jsme letěli, já jsem to ani nepoznal, nebylo žádný cítit pohyb, jenom takový jemný vrnění do nohou. Jako z té spodní paluby, jo. Něco tam jako vibrovalo, jo. To jsou ty disky zřejmě rotační, jo. Takže oni je používají pořád, že to je elektromagnetická fúze vevnitř. Vytváří to vlastně nějaký energetický pole kolem té lodi a to je potom řízitelný, jo, to jejich technologií. No, takže zkrátka jsme tam viděli a on říkal, no ale teďko jako, já říkám, co se to jako děje, co, a on mu moc neříkal nic zvláštního, jako říkám, musíme počkat chvilku. No a říkám, co je, a nejenom, jakoby se v tom proti nám a on říkal, koukej, kouknu z toho okýnka, tak se přiblížil jako tak obrovský stín, se přibližoval v tom vesmíru, jo? Že tam lítají takový barevný duhy, jo? Takový světla všude a proudějí, různě se točej a tohle jsou. Později mi to vysvětlil, já to taky řeknu později. Jo? Takže koukám na tohle, co ona přijela vlastně ta loď blízko až k nám, najednou se tam otevřel takový jakoby vstup do toho. A ta loď byla chycená, v které jsme byli, byla chycená ročným paprskem, byla zatažená dovnitř. Jo.
No a cítil jsem, že to jede, že jede tím tunelem nějakým vevnitř. On říkal, on mě četl myšlenky, jo. A on říkal, jo, máš pravdu. Teďko nás to vede do boxu, jo, kde zaparkujeme, jo, a potom teď půjdeme na to místo určení. Já říkám, jako to ještě někam půjdeme, říkal, no, to vidíš. Jo. Takže jsme vylezli z toho disku. Ona mě kouká, říká, kde nemáš boty. Já jsem říkal, já jsem nechal venku, protože jsem nechtěl jako tu špínu táhnout do té lodě. On se tak usmál, jo, jako, že jsem si zul boty do jejich lodě, jo. A mě to tak automaticky napadlo, říkám, to nemůžu, jako jo, jít tam botech, jo. Až to pozemský bakterie. No, tak jsem tam šel jakoby bos, jo, úplně bos. A oni ti nepočistili od víru a no, to pravděpodobně proběhlo v tom disku, jo. Jasně. Protože tam světlo bylo takový zvláštní, jo. Že ti tam prostě odvírovali. No, že mě tam asi odvírovali. To se tam nepřitáhl na loď. No, ale on říkal, že jsem v pohodě, jakože nemám žádný problémy, že to vlastně kolem mě nic takového není, protože já vlastně nevěřím nemoci a v takových věcech. No, na zemi toho je dost to hodně, víry, no, že? Ale... I Matrixový víry, ne? No, ale jak když člověk žije nějaký frekvenci, tak ty věci jakoby na něj nemůžou. Jo, rozumím. Jo, já třeba, když tak odbočím, tak třeba se klidně nemusím měsíc koupat, když to tak přeženu, jo. A přijde manželka a říká, ty voníš. Jo, jakože, jo, zvláštní, jo. No nic, byl jsem zkrátka na té lodi, teďko jsme procházeli tím můstkem a takhle jsem se koukal všude možně, tam se skopily takový jako padací mosty nad náma, byly to několik a teďko vidím ty patra. A on říkal, jich 7. A já říkám, jako 7, jako tohle, on říká, jo, každá vrstva, každé té lodi, jo, protože ona většinou lítají takhle, nebo různým náklonům, málo kde letí úplně rovně. Takže bylo vidět jakoby nahoru, jo, v té lodi. A my jsme šli k takovému jako výtahu, což bylo teda zajímavé, že oni neměli tlačítka na to, na zdi, jako na ten výtah, ale na zemi. Hmm. On takhle šlápnul nohou na nějaký tlačítko, jakoby kopil také do toho. Jenom se to otevřelo, ale to, oni nemají dveře, jako máme my. Jo. Oni nebyli vidět. Oni mají to bezešvý zavírání, jo, jako, že se zavřelo a není vidět ten vchod vůbec. Vůbec to se spojí, ten materiál. Jo. Takže ono to šlápnul, jenom to udělalo. Šup, se to otevřelo, my jsme tam vstoupili, za nám se to automaticky zavřelo. Jenom jsem cítil takový jako cuknutí v kolenou, jako ten výtah, jak jde, jo, takovou velkou rychlostí, jo, že jsme tam najednou byli, říkal, vystupujeme, tak jsme šli a zase jsem viděl dolů, jakoby, do těch technických částí. A já říkám, co tam je v té telece? On říkal, my tady máme třeba zásoby vzduchu, vody, to jsou vrstvy jako kolem celého lodě, jako více plášťové lodě to jsou. Něco jako ponorky, které mají vzduchové kapsy, jo, energetický, palivový a tak dále. Tak oni mají něco podobného. Oni asi potřebují ten svůj vzduch, ten svůj. Pravený, že a tak dále, mají o tom dostatečný množství. Asi svoji vodu, že jo, ne naši. Svoji vodu, protože tu jsem se potom napil zase ty vody, kterou, to bylo první, co bylo, když jsem potom přišel do té technické části, mě přivedli do takové místnosti, což bylo zajímavé, já jsem koukal na ten prostor, jak jsem byl boss, tak jsem cítil jakoby měkotu, hřálo to do nohou, jakoby bylo podlahové vytápění, celý ten způsob. Ale můžu říct, že jsem takový, ten prostor, který tam byl, ta místnost přijímací, já jsem se tam cítil jako v japonské zahradě. Nemyslím jako tím, že by tam byly ty rostliny, ale ta vyváženost těch barev. Těch odstínů, toho nábytku, jo, který tam jako byl nějaký, jo, sedačky normálně, podlahy, jo, oni mají normálně sedačky, můžou sedět, tam mají stolky, jo, a všechno, a na nich byla taková voda, jo, takový jakoby karafy vody, něco takové s těma pohárama a přesně připraveno několik těch, já jsem říkal, jsme tady jenom dva, jako to a začali přicházet další, jo. No bylo zajímavé, že přišli vlastně dva piloti a dva technici a oni vždycky to mají tak, že jsou v párech, že jeden technik a jeden pilot je žena, muž, jo, a když jsem se tak také, jo, to jsem říkal, jo, to jsou různý piloti, protože každý měl jinou kombinézu na sobě, jo. Oni nosí kombinézy, který mají vlastně jakoby, možná bych řekl, jako kombinézu, jako mají závodníci lyžaři, nebo co ten způsob, jo. Takový zapínání. Jakoby skafandry, ale spíš to byla jako uniforma, něco mi to připomínalo. Něco jako neoprény na sobě, takový těsný, jako přilahalo to k tělu, ale měli různý, jakoby, bejložky, jo. A na nich byly různý kolečka nebo různý čáry, nějaký blesky a takové věci. A já teď jako na to koukám a on četl myšlenky, říkal, to je označení, odkud jsou. Já jsem říkal, nejsou všechny z jednoho místa. On říkal, ne, na této lodi
je naše loď společná, ta mateřská velká, je společná pro několik planet a několik civilizací, protože je to výzkumná loď. Mm-hmm. Oni mají svoje třeba jiný výzkumný nebo bojový a tak dále, řekněme tomu, ale jako máme společnou, protože všichni spolupracujeme na určitým projektu, tak aby tady nemuseli být všechny ty posádky, tak vždycky přijde jenom jeden. Třeba nevím, on říkal, tady je třeba Venušan, jo, ze Saturnu, z Marsu, jo, z Liry, z Plejad a různý takový jako z různých planet. On nejmenoval, ale já jsem si nepamatoval, protože to jsou těžké slova na vyslovení, jo, ty názvy. To je samý chrčení a takový jako pazuky, jako jak bych to řekl. Jo. Že to jsou slova třeba jen Jurarek, jo, a takový, jo, teď se člověk má pamatovat. Že? No jasně. Jo. Takže on mi říkal, no, takže jsou tady každý z jiný tohleto. A přišli jenom ty čtyři, no za chvíli přišly další dvě ženy, ale ty byly oblečeny v šatech, jo. Ty byly normálně měly na sobě šaty, jo, klasicky, plně tady stažený kolem krku, jakoby takový korálky, měly tak široké opasky, ale na nich bylo něco jako jakoby diamanty, to vypadalo, s drahokamy, které normálně cpitkovaly, svítily. Hmm. Nebyly to splittery, nebylo to nic takové, bylo vidět, že to jsou drahokamy. Hmm. A on říkal, to jsou silový, energetický, jako jejich ochrany a tak dále, mají to ze své planety. Jo? Hmm. Takže mají tam svou energii a tak dále. Takže oni tam si sedli a mlčeli. A bylo na ní zajímavé, jak jsem taky pozoroval, protože jsem o ní poslouchal, jsem, jak něco říkají do hlavy, ale přitom jsem koukal na ty lidi. Jo. Tak jsem si všimnul, že třeba mají různé odstíny pleti, jinak vypadali úplně všichni. Všichni měli ty dokonalé tvary těch obličejů a ty rozměry toho těla. A i ta, my se podíváme na to umění staré, jo, takže všichni vlastně jako by měli ty parametry obličeje jak budhové, jo, nebo takový jako dokonalý, až dokonalý, moc, jo, moc, že přesně žádný líčení, ale měli přirozeně rudý rty, třeba ty holky, jo, nebo velikánský oči, jako, ale ne, že by měli obrovský, ale tak jako otevřený, tak svítivý, takový bezživý, jo, bylo by cítit, že jsou plný energie, že to z něj úplně sršelo, jo. Protože nežijou na planetě Zemi, no, to energie mu se jí bude vzdávat. Musím říct, že jsem viděl lecos, ale takovýhle typy lidi jsem ještě viděl poprvé, já jsem z toho úplně byl pav. Oni se usmívali, jo, protože, jo, vidí, že chlap, že kouká po ženské, jaký jsou trochu jiný, že, jako než ty naše, ale oni byli prakticky stejný, akorát, že byli jako dokonalý, krásný. Dokonalý, jakože těla úplně nádherný modelky, jo. Akorát, že byli v těch šatech teda, no. A že to nebylo tak, ale potom, když se převlíkli do té kombinace, co tam byli v těch šatech, odešli za chvíli, jedna přinesla zase nějaké občerstvení, byly to nějaké zákusky zvláštní, jo. A si vezmu, taky jako koláčky to byly. Ale byly velmi zajímavý chuťově. A on říkal, to je ovocný. A já jsem říkal, to je jenom s ovoce. On říkal, jo, to je jenom s ovoce, není to jako pečený, je to takový fresh, všechno. Jo, je to přímo z naší planety třeba, jo, že to mají sebou, aby mají svoje vlastní jídlo. Jo, a já jsem říkal, jo, chtěl jsem se zeptat. On říkal, jo, jo, jsme všichni vegetariáni. Celý, veškerý tyhle ty galaktická federace, všech jsou všichni vegetariáni. Destrukce obrovská. A on říkal, jo, jako, a jsem říkal, dobře se ptáš, já jsem si vzpomněl na nás, jo. On říkal, bohužel, jako, vy jste jako hrozně malý menšině, jo. Proto ty vibrace jako vaše, jako jsou lidstva, jsou ještě pořád na hrubohmotný úrovni. Bohužel. Že to tak není. Ale on říkal, to by se mělo změnit, jo. Říkej těm lidem, ať vlastně jako se zamyslej, kdo jsou, proč tady vlastně přišli, jak můžou získat tu energii, jak se můžou spojit s tím stvořením, jo. Jo, že jsme se odpojili od nich. Jo. Měl tam ke mně takový proslov, jeden z těch mimozemšťanů. Jo. A ptal jsem se nějaký, vždycky mi odpověděl na ty různé otázky a pak řekl, teď musíme někam, pojď se podívat s náma. Jo. Takže všichni najednou se svedli, ani by si něco řekli a všichni to měli naprogramovaný, tak přesně věděli, co má dělat, šli všichni k někam. Jo. A já jsem říkal, tak jako jdu, že já jsem se loudal, že ne, oni šli jako rázně a tak dále, jako dopravdy. Jo. A já jsem teda přidal, jsem se nechtěl zahambit, že, tak jsem šel za nima rychle a tohleto. A oni říkali, no teď něco uvidíš, že tam měli ty grafy.
A zase na těch grafech, na těch stěnách obrovských, jo, jako my máme třeba v kino plátna, tak obrovský oni měli vevnitř té lodi takové jako obrazovky, jo, kde se promítaly ty věci. A já jsem tam viděl to lítání, takový čmouhy, a oni říkali, to jsou asteroidy a tak dále. A jsem říkal, to se nesrazíte. On říkal, ne, naše lodi vyzařují energii, která je vlastně už daleko odpuzuje všechny. Jo. Takže oni prolítají čistým prostředím a klidně se za nima zase vrátí ty asteroidy obrovský. Jo. Říkal, to máme všechno vychytané, protože jsme v jednotě s vesmírem. Naše technologie a naše mysl je naprosto v jednotě s tím vším, jo? Takže nejsme od toho oddělení, můžeme s tím pracovat. Jo? Takže oni si dělají, ovládají to dokonale všechno. No, tak jsem tam zase koukal na ty různé věci a já říkám, co to tamhle, kdo jsme? On říká, jsme kusy za měsíce, chceš něco vidět? A on říká, no, tak jasně, že chci něco vidět. A on říká, no, jakoby ta stěna se stala jakoby optická, začalo se zvětšovat, jakoby přibližovat, jakoby zoom u objektivu, jo, přibližovat, jo. A začal se přibližovat a viděl jsem až normálně jednotlivý kamínky, kameny, povrchu, měsíce. Takže oni byli jsme s tou lodí hodně daleko za měsícem a oni dokázali na tu obrovskou vzdálenost se přiblížit tak, že jsme viděli ty oblázky. A jakoby žili, všechno se to tak cpítilo, všechno se tak hýbalo, drželo to nějak pohromadě. A on říkal, díky té vůli toho stvoření, jo, to všechno to drží, má to svůj úkol a svůj nějaký význam, jo, proč to takhle všechno je. A jsem říkal, a můžu vidět něco? On říkal, ty bys rád viděl, jak tady žijeme třeba. On říkal, no většina oblastí je jako pro tebe nepřístupná, protože jsou skrytí, nechci, aby viděli, co jak tam je. Ale můžu ti říct, že máme normy, že máme zahrady, že máme i bazény na terasách. On říkal, fakt, jako na měsíc, jo, tam je normální život, kyslík. Můžeš dýchat tyhleto, jo, kyslík na měsíci, že je. Ale ze začátku většina lidí má pocit, jako když je na Mount Everestu, jo. Je vysokých, že jo, nemůžu dýchat. Je hodně řídký. Jo, je to hodně řídký, jako by pro nás, jo. Pro mě to je naprosto v pořádku. A teď se určitě diváci ptají, jak je možný, že my to 3D zrakem nevidíme, že tam je život. No, protože... Jak je to možný? No, protože to je vlastně... Má to jinou frekvenci? Má to úplně jinou frekvenci. A jsme schopni to frekvenci vidět. No, nemáme šanci to vidět. Protože vlastně vidíme stejně jenom kousek před sebe, jo? Jako z jejich pohledu. Nevidíme jakoby do nekonečna, tohle to nemáme propojenou jednotnou mysl, jako oni. Oni říkali, vy nemáte jednotnou mysl, protože sjednocení pro nás znamená, že já jsem třeba na Plejádách a mluvím s někým, třeba ne, na té liře, koukal na mě, jo, přitom, na té liře, že s ním mluvím a nepotřebuju k tomu žádné zařízení. Jsme v jednotě, posíláme frekvenci, myšlenky, které jdou přímo k nám a od nás. Jo? Takhle oni komunikují. No a jde to přes všechno, přes ty ochranné bariéry. No, většina věcí, které jako je kolem těch planet různých, je nám, lidem, zapovězena ze strany lidí. Že nám ty vládnoucí neukážou skutečnou realitu, jak to pak vypadá. Že všechno je retušované, všechno je změněné, tak aby jsme neviděli, že tam je život, že tam je existence. Protože kdyby jsme to viděli, tak oni by nedostali ty peníze na ten výzkum, že nemohli by tam letět, jakože tam nic není. Jo? Nedostali by ty miliardy na ty výzkumy, třeba na ty vozítka, co tam jezdí, po tom Marzu a tak dále. Čili ty, no. Co jsou v kontaktu s planetama, jako dejme tomu astronauti, astronomové, no, tak to znamená, stejně, že oni vidí, že tam je život? No, buď jako vědí, nebo nemají tu schopnost jako vidět jakoby dál. Jo? Že vidí jenom to, jako co jako by chtějí vidět, a nebo co můžou vidět, a může to být způsobenou tou frekvencí jejich, ta ochrana, že by jako jim zamlží jakoby ten výhled, ten rozhled, a v tým mysli může zůstat jenom jakoby to, co vidějí hmatatelně. Rozumím, no. Jo, jenom takhle. Tím 3D zrakem. No a tím pádem jako oni jsou v klidu. Mm-hmm. No, protože kdyby to bylo vidět, tak tam hned letí, že tam bude válka, bude co. My jsme je vytlačili a říkají, to my jako v každém případě nedovolíme nikdy. Jo. Takže tím výzkum může být, ale jenom pocať, jo. Rozumím. Pavlíku, ty jsi říkal, že teda si ochutnal jejich koláčky a pil si jejich vodu. Jaká byla jejich voda? Ta voda byla jako, vypadala jako takhle, ale mně připadalo, jako by to byly tekutý krystaly, byla taková hutnější, jo. Mm-hmm. Jakoby řídkej olej, jako by to připadalo. Mm-hmm.
A on říkal, to je prapodstata. Taková plazmatická. No, prapodstatní pobudní voda, jo, která je taková jako ve své podstatě. To, co my pijeme, hodně živin ti dávalo. No, to, co my pijeme, je vlastně naředěný, jakoby tohleto. Mm-hmm. Hodně naředěný, jo. A tyhle ty vody třeba u nás jsou, ale jsou velmi, velmi hluboko. Mm-hmm. Třeba až na dně oceánu. Třeba byla samý minerál a no. Další. A my tady máme hodně velké znečištění už dneska, jo, toho všeho, takže se nám ani to nedostane. Jakoby to drží poklička, jo, tu prapodstatu jako vůbec se k nám nedostane, protože ten náš svět tlačí na to, jo, aby se to nedostalo jakoby na povrch a tak dále. Ani to nejde. Jo. Mm-hmm. Jo. Takže oni pijou úplně vodu. Já jsem se jí napil a normálně to teklo do mě jak takový olej, jsem měl takový pocit, ale úžasná chuť, já jsem nedokázal pochopit, co to je za chuť, jo. Nejvíc se mi to připomínalo nějaký broskve, nebo marakuja, nebo něco takového, takový ty juicy, jako u nás ta chuť, ale čili, jako tahleta voda, jo. To bylo velmi zajímavé a bylo to samozřejmě hrozně energetický, jo. To se napil, možná, že mě pořád tím udržovali nějaký frekvenci, abych byl schopnej s nima vůbec komunikovat, jo. Protože oni taky sami to pili, ale já jsem měl pocit, že to pijou jakoby svátost. I oni. Mm-hmm. Jo, že to byl jako rituál. Mm-hmm. Že mě nechali to pít normálně, ale sami to jako drželi, koukali na to, jo, pomalu to pili, polikali lehce. Oni se pozoroval, jak to dělají a oni tak na něj koukli jako tohle. Já říkám, co to je? On říká, to je samotný život. Jo, jako ta voda, ta energie, to vše je. Že to je jakoby zmaterializovaný život. A oni se s tím udržují vlastně při tom životě, že pijou tuhle tu vodu, tak říká, že někteří z nich třeba 400, 500, 600 let tam jsou pořád takhle díky té vodě třeba, jo? Že se tím udržují, upravují. To tělo dostává správnou energii pořád. Oni jsou schopni normálně jíst naše jídlo. Samozřejmě jsou, jo, protože tady někteří chodí mezi náma. Každý, jo, a normálně musí dělat nenápadný, tak oni potřebují slyšet ty různý lidi, tak jdou klidně do kavárny, mají si třeba tam dorta nebo něco jako pro ně nezávadný, oni to okamžitě vidějí. Jo, a dají si něco, co jako pro ně svítí, co má dobrou energii. Mm-hmm. A on říkal, kdybys byl překvapený, kdybys to viděl tak, jak to vidíme my, tak bys viděl, že některé ty jídla, které jíte, svítí třeba zeleně, jako by fosforově. Mm-hmm. Jo, že, a my si myslíme, co to není, ale pro ně to je jako odpad, jo? No jasně, takový jedovatý. Jedovatý, jo, takový. Jo. On říká, to a všechno. Jiný jídlo zase má trochu energie, tak to si dají. No a my jsme na to zvyklí, my jsme na to jakoby to, jo, vychovaný k tomu, vedený k tomu, že nic jiného už ten organismus nebere a nechápe, že by bylo něco jiného, že vůbec. Nemáme vůbec tu ani ty představu, jo, tu fantazii takovou, jo, aby jsme si to třeba materializovali, jako to umějí oni, jo. Mm-hmm. Stačí představa a ukážou to zmaterializovat, což my neumíme. A řekli ti vlastně, napij se naší vody, pozemský, ta bohužel tě tak nenabije, i když my tady máme ale koukal jsem na to, že taky svítí, jo, že ta voda taky svítí, jo. To naše. No, my máme ošetřenou křišťály, všem možným. Právě. Všechny možný filtry máme tady. Takže si myslím, že oni mají taky něco takového. Já si to hlídám, no. No počkej, ale minule, když tady byl, tak si z toho nevšim. Teď znamená to, že se ti tam vytřívili nějaký smysly v chutě, že to vnímáš víc? Přesně si myslím, že to tak nějak je. Minule jsi to na naší vodě. No, protože jakoby od té doby, co jsem tam na té lodi byl, vlastně to je čerstvý, no, to je vlastně v sobotu minulou, to se stalo minulou sobotu, tak já od té doby jakoby koukám na všechno jakoby tím jejich pohledem. Mm. Jo. Jakoby to ve mně částečně zůstalo, to, co mi ukazovali, to, co mě dávali. Ano. Já teďko jdu třeba, i doma jsem třeba šel, otevřel jsem ledničku, jo, ještě mám pořád ledničku, kouk jsem do ní. Zavřel jsem ji, protože tam nenašel nic, co bych mohl jíst. Jo. Jediný, co je to, že se mi letos zadařilo pěstovat rajčata. Mám pytle normálně substrátu, do toho dám sazenice, že tyčku, a oni mi tam dostal. A mě letos bylo strašně moc rajčat, takže bylo sluníčko hodně. Tak jsem si dal nakonec ty rajčata, jo. A tím jsem se, protože ty mě svítili. Jo.
Ostatní jídlo jako nemůžu. Já když na to koukám, třeba na to pečivo nebo takové věci, tak pak mám jako chuť vyhodit a nedotknout se toho vůbec, jo, a tak dále. Takový bílej rohlík, ten ti určitě nesvítí. Ne, ten já už nejím dlouho jako vůbec, jo. Já jiným, když už teda co jenom se nebo obyčejný pečivo, to ti nemůže svítit. Vůbec nekupuju ty koláče, takový, co jsou jenom bez chutí buchty. A teď, když jsem byl v Samošce, jo, pondělí potom, když otevřeli, tak já jsem tam přišel, tam na to koukám a jsem se o to všem mezi dětma odešel se. Protože jsem nevěděl, co si mám koupit, protože všechno by tak divně vypadalo. Tak divně pro mě vybravalo, že mě to až jako bylo z toho žaludek. Kamže jsem odešel a bylo mi dobře. Je možný, že by ty si to energeticky nabil, když je to úplně vybitý, že si na to sáhneš rukou, nabiješ si to, dáš tam energii svoji, abys to mohl sníst? Pokud člověk má tu schopnost a má to určitou představu a chtění, tak může prý v sobě najít tyto energie, všichni je máme. Přesně tak. Můžeme si všechno nabíjet, jo. Ty se to můžeš nabíjet do budoucna. Já si taky to právě už teďko nabíjím, ale pomocí čakry, jo. No. Takže jako třeba dobíjím vodu teďko, jo, z lahvy, dám ji do lahve, jo, a dám si ji vlastně jako před sebe a poprosím ji, ať se vzpomene na prapodstatu svou, aby se vrátila, protože voda má paměť, tak aby si vzpomněla na to, jaká je původní. A můžu říct, že to okamžitě je cítit ty chuťově. Ta voda jakoby zasládne, je lahodná, můžu ji z té lahve takhle vypít normálně, jenom filtrovaná zkoutku, jo. Ale takhle nabitá, tak lahodná, tak najednou jiná. Jo? Tak to oni jim říkali, to je jako dobře, to dělají, to všechno bys tady s náma byl co nejdýl. tak mi tako řekl. Jo? Protože hodně věcí, které jako používáme, nás jako ničí a zabíjí. Jo, no samozřejmě. Teď to je taky smysl systému, že jo? Jo. Nás tady umořit do nějakého věku. Prosím tě, a proč jsi vlastně na tu loď vzali? Jaký měli oni záměr? Oni tam nebrali jen tak, že ty se nudíš. A oni taky. Jaký byl záměr? Prozradil tak jednak to bylo mé přání a jednak to byla jako odměna za tu mou dobře vykonanou práci, a kde mi vlastně přímo sdělili, že teda jako protože jsem s nima pořád znovu v propojení, že se mnou počítají dál na té práci, že můžu být v klidu, že ten můj strach, že skončím tady, že je bezpředmětný, že se mnou počítají. Jo, a takže to byla jako taková odměna. On říká, ty pořád nás celý léta fotíš, jo, tolik let, jakoby, a nikdy jsi neviděl ten vníček, jenom vidíš ty obaly, jo. No. Tak jako se rozhodli, jo, díky tomu, radost. Že mi udělají radost a že mi ukážou i ten vníček, jo. Abych tu měl komplexní pohled na to. Protože když to člověk vidí, tak najednou se mi otevře další jakoby, jo, vnímání, chápání těch věcí. Když mi jenom ukázali ty technologie, když jsem jenom tam procházel, viděl jsem ty materiály, viděl jsem všechno krémový, jo, bežový, všechno pastelový barvy. Oni tam nemají nic výraznýho. A zdi byly průhledný třeba. A já říkám, co to je za materiál? A on taky se říká, to je hliník. Průhledný hliník, jo. Normálně jako něčím potažený, který způsobuje jako tu průhlednost, a když vypnou, tak asi je neprůhledný, jo. Všude byly zvláštní světla, všude v té lodi, nebyly nikde kabely, nikde nic nebylo vidět, odkud to světlo jde, a jako by všechno všude svítilo. Ale jako by tak zvláštně, jako by ze země se ty světla plazily po těch stěnách, jo, až na stropy, taky jako by živý takový to všechno bylo. Já jsem měl pocit, že jsem doopravdy v nějakým živým organismu. Jako třeba v tom avataru. No, jako bych byl třeba ve stromě a vnímal ty jeho žíly a kde ta voda, ta energie, jak to tam všechno proudí do každého lístku, do každé větvičky. Tak něco takový pocit jsem měl jako vevnitř té lodě. Jakože to je fakt živý organismus a oni jako mi říkali, jako, že mám dobrý postřeh. Jo. A říkali, ani bychom ti ty věci neukázali, kdybychom neviděli, že to takhle jako přijímáš a že to takhle chápeš. Jo. No, a já jsem říkal, no... A že to nezneužiješ, ty vědomosti a právě. A oni říkali, když jsme se tak bavili, tak on říkal, nám se líbí, jako, že říkáš jako věci tak, jak bychom to my chtěli, aniž bychom ti říkali, že to tak máš dělat. Jakoby taková jakoby přirozená cenzura, ale nemyslím tím jako zatajování, ale říct jenom v danou situaci ty věci, které můžu, nebo na které jsou lidi připravený. Protože bohužel tady jako... těch lidí tady je tak na tohoto všechno připravený zatím opravdu málo. A ty, kteří by tu příležitost měli, tak vlastně jakoby to zanedbávají, nedělají to, nechtějí vlastně, jo, jakoby tou cestou ve skutečnosti. Říkal, vy o cestě mluvíte, ale nikdo z vás na ní nevystoupí.
No, jakože řekněte to. A já říkám, jak to třeba myslíš? On říkal, no od nás mluví spoustu lidí, ale většina z nich nás ani nevidělo. Ale mají plný internet z filmů a dokumentů o tom. A on říká, jak to myslíš? On říkal, no to jsou informace, které někde mají z podvědomí, z nějakých jiných frekvencí. Bůh ví, kdo jim to říká. On mi nechtěl říct přímo, kdo to jim to třeba říká. Jo. Jaký síly tady jsou, jak našepávat těm lidem. A lidi, kteří jsou třeba jako otevření tady, tak najednou v posledních letech, hlavně v posledních letech, se to změnilo, že se jim zavřel ten přístup k správným informacím a dělají věci, které by třeba neměly. Chtěl jsem teďko, že tady pomáhá skoro celá galaxie, je tady u nás jako v téhle republice, lítá sem, jo. Chtějí nám pomáhat, jo. No ale jako co my děláme? My potřebujeme právě vypnout, odpojit od té destrukce, přesně. Pak uvidíme, uslyšíme pravdu a budeme se chovat jinak. Přesně. Budem my jsme vlastně pravdě. V zajetí temna tady, lidstvo. No a já vlastně... A jenom ty odvážnější to dokázali se vlastně dostat vůbec částečně z Matrixu ven. Ta odvaha je ale nutná. Ale těch je málo, musíš si to probojovat v rodině, protože tě všichni stahujou dolů. A... Většina lidí pracuje spíš na tom okolí, ne sami na sobě. Jo? Všichni ty lidi, kteří si myslí, že jsou ty učitelé, tak dělají mistry někomu, ale sami sobě ne. Jo? Měli začít nejdřív u sebe, protože když to začnou správně, to se samo přidá. Říká, nebojte se, to všechno přijde, ale ten základ musí být z vás. Nemůže ho nikdo přinést, jako tak dále. My bychom rádi pomohli, ale jako stojíme, kýváme rameno, co můžeme dělat. Jo, jo. Jako snažíme se pomáhat nějakým způsobem. Říká, oslovujeme lidi, jako seš ty, jako je tamhle ten. Každá země má několik takových lidí. Jo? Přesně tak. Jo? A ty musí a pracují na tom. Ano. Ale je to práce jako pořád ještě v zákulisí, protože kdybychom s tím plně vyšli na venek, tak nás metou, jo. Byli bychom za blázny, nebo bychom byli nepřátelé. Nebo bychom byli nějaký, jo, a mohli by nám s náma jako cokoliv udělat. Jo. Což teda oni si nepřejí a ne, samozřejmě to nedovolí. Říká, neboj se. Ten, kdo má jako naši ochranu, tak se nemá čeho bát. Jo. Jo, takže já jsem říkal, děkuju za to, děkuju. On říkal, to je samozřejmě. Kdyby to tak nebylo, tady vůbec nejseš. Vůbec jsme ti nedovolili ani nás vidět. Přesně. Jo? Takže to můžou jenom ti, kteří jdou tou cestou. No a proto chci vyzvat všechny lidi, kteří cítí, že mají tou cestou, tak ať jdou, ať se nebojí něco pustit, něčeho se vzdát. Víč. Může se změnit něco, třeba v rodině nebo najednou populární a tak dále, ale ať se toho nebojí, ať do toho jdou. Ano. Jo? Protože všichni najednou potom uvidí tu pravdu. Jo? Jenom musíme jít, jo. Takže můj kolo teď je jako na těch setkání, na takových věcech říkat ty věci přímo těm duším. Do těch lidí to říkat, spát jim to jako v tom dobrým slova smyslu spát. Jo. A pro publiku setkání, prosím tě, kde se s tebou lidi vůbec můžou setkat? Nebo jak se vlastně můžou s tebou spojit? Se mnou se v nejbližší době můžou spojit jedině tak, že by přijeli se do té Dusavy, jo, na tu akci, jo, která je teda jako... Dobrovolný vstupný, dokonce tam je, že to není jako... A kde se to rozvědějí? Máš to na internetu někde? Ne, musím si najít, to bude teprve, jo, vesmírný poutník, jo. Marie Dostálová, která tady dokonce byla, ze svojí poezí a s klávesama, hraje na klávesi, tak jo, ta to celý organizuje. Ona nás zve ty lidi jako na to... No, na to místo zařídí všecko, my jenom přijedeme a můžeme něco říkat. Jo? Takže tam bude něco. Janis, ta možnost přímo se mnou tak přímo mluvit 2 dny, jo? Tam budu vlastně mít přednášky každý den. 8., 9., 10. to končí, října. Ano. Jo, Rusava, hotel Rusava. A to je někde to je kousíček, to je Hostýnský vrchy, jo? Když je blízko, Hostýn je kousíček blízko. No, tam je krásná tak, kdo si najde, kdo chce tam přijet, tak může najde si tu Rusavu a ten datum tam jako bude, jo? Super. Na tom poutníkovi. No, a pak, přihlásit se můžu přes web tý Marušky Dostálové? Ano, přes tý Marušky Dostálové. Ono se můžou přihlásit, jakože mají zájem, ona jim řekne, jak to bude, nebo co, jak to je, jo? Můžu dostat nějaké informace, nebo dostanou nějaký letáček. Teprve na tom pracuje, protože ona byla nemocná, ona má něco s nohama a už se trošku zlepšuje, to čím dál tím s ní lepší, taky se tomu otvírá všemu. Takže teďko pracuje, zrovna včera jsem s ní měl dlouhý rozhovor o tady těch věcech, jo? Že nás chystá. A jinak jiný akce, prostě ti poslat mail, skrz pořád mail ten se dá mail s tebou komunikovat. Bude, že na konci určitě tohohle videa zase určitě, dáte ten mail, takže e-mail. Ať klidně napíšou, já jim každému odpovím.
A můžou se ti i pozvat někam? Můžou si mě pozvat, což bych byl velmi rád, dobře, protože o to by to šlo všechno rychle. Soukromě i třeba pronajmout nějaký prostor a pozvat si tě. No, to by bylo úplně nejlepší, protože oni říkali, aby to mělo zásah co největší. Když už se to dělá, tak aby to slyšelo víc lidí. Ano. Nejenom 4, jo, ale 30 třeba, jo, 40. Nemusí to být davy, ale tak, takových lidí, kteří opravdu cítí, že chtějí. Pak samozřejmě můžou přijet k nám do Dubu nad Moravou a pokud se mnou spojí přes ten mail, tak jim odpovím, kde se potkáme. Jo. Můžou za mnou přijít, jo. Můžou jako, pokud fotografují, můžou si vzít ten foťák, protože mám dovoleno, ty lidi na to místo vzít, tak si taky vyfotějí tu loď, jo, nějakou. No, to bude určitě velký zájem. Takže to je totiž novinka, jo. Mm-hmm. Takže jak klidně můžou přijít, tak to je další možnost se mnou setkat, což já teda mám úplně nejradši, protože tam jsem stejně, jo, na tom místě. Mm-hmm. Každý den, i když tam jsem sám, jo. Když tam bude někdo jiný, o tím líp, já jim všechno rád řeknu, protože mám zkušenosti s tím, když tam ty lidi přijdou, že se jim začne dařit. Mám výsledky, jo. Takže ty lidi dokonce potom vyfotí ty lidi už jinde. Nejenom tam. Když chtějí teda, jo, ale to musí být nejenom o ty lodě, že? Tady se jedná o ten vývoj, o tu transformaci, o tu energii, kterou dostávají přes to. No jistě. Jo, která jim otvírá další možnosti, ano, jo. Ano. To je jenom první krůček, je to, že se mnou spojí třeba. Uh-huh. Já v tom mám malý, ale nějaký úkol tam mám, jo. Takže oni můžou a když chtějí, to přijdou, já jim všechno řeknu, se jim otevřu, jo, a já jsem tady kvůli tomu. A určitě neodmítneš, že tě finančně podpoří, protože ty pokud vlastně... protože jak... Tvoji službu děláš zdarma tam nahoru a... Jasně. Oni říkali, neboj se, když tenhle ten stát, který už žiješ, jo, tě tak neocenuje, protože já nemám důchod, že? Tady mi jakoukoliv hloupým splátkám nedají. No a musím se naopak platit zdravotní pojištění, teď čeho to brát. Ale jako on říkal, neboj se, jestli máš naši podporu, tak je zajímavý, že to nějak vždycky udělám, jo. Ale když mi pomůžou, když nějak, jo, tak budu velmi šťastný a budu se snažit o to víc jim to vynahradit. Oni s tebou vyrovnají energii, že jo? Tak je jednak, a může to být taky ten, to, jak se říká, něco za něco. No ano, vyrovnání energie. Tak. Máš něco můžeš dostat. Ano. Něco se ze sebe musíš dát, nejdřív něco ze sebe vyhodit, aby to, co tam dostaneš, mělo kam líst. Fabriku, my ti děkujeme za nesmírně zajímavé povídání. No. Naplánovali jsme, že se ti pozveme v tomto roce ještě jednou. Ještě jednou. A budeme to vysílat na Nový rok, protože na Nový rok vždycky byl tradičně náš Pavel Roško. No, a když si prostě nebyl, tak hned se lidi ptali, bože, kde máme svého Pavlíka, takže jestli bude všechno v pořádku, jestli ty budeš zdravý, tak... Já myslím, že zdravý... Tak budeme pokračovat v tom, co zažíváš právě ještě letos, jo? Tak, berte to takhle, že dneska vlastně to je jenom takové naťuknutí, jo? Ano. Že by vlastně ty další pokračování už mohly být konkrétnější. Těšíme se moc. Jo, že bych tam mohl něco ukázat, že bych mohl něco říct, že bychom mohli krok po kročku přinášet nový a nový informace, které mi říkali, které mi přijdou, když to bude fungovat tímto směrem. Výborně. A ten čas vlastně k tomu spěje. Všechno se otevírá, viď? Přesně se otvírá. A tu, ta ochrana tady pro ty lidi je pořád, jo. Takže ať se nebojí do toho vstoupit, pokud cítí, že to je jejich cesta. Nemá cenu se spát do něčeho, co oni jako nebudou potom moc realizovat. Ale když chtě to cítí, že tak jako se to nebojí. Vesmír je za něma. Lidičky, přijďte a projevte se. Výborně. Mějte se co nejlíp, my ti děkujeme a těšíme se na příště. No já taky možná. Pokračujeme. A pokračujeme a budeme pokračovat. Ano. Žádný konec, jo? Ano. Teď teprve začínáme. Souhlasím. Měj se krásně.